Tak ahoj, já jsem Naty, vystupuji pod přezdívkou Natyla na platformě YouTube a většinou tam tvořím komediální content, kdy mým hlavním cílem je lidi pobavit. Jako kdybych to měla říct, tak úplně nejvíc v životě mě naplňovala ta házená. Tak mám takový jako pocit, dokud jsem si nezahrála, tak jsem ten pocit neměla, ale tak mám pocit, že jako do té doby, nebo od té doby mě nikdy se naplňovalo tolik. Až wow. A právě na tom YouTube mám ráda jako hlavně předávat jako zábavu, ať se lidi baví. A obzvlášť teď na tomhle případě, tak jim ráda předám, ať si zkusí házenou nebo vůbec jakýkoliv sporty, ať se nebojí říkat na věci ano. Protože já, kdybych odmítla tuhle možnost si ho s holkama zahrát, tak je to velká škoda. Jenom kvůli tomu, že bych se třeba bála nebo tak. Asi jsem nebyla překvapená, jako já jsem očekávala, že holky budou fakt dobrý. A byly teda rychlí, akční na mě, na to se nejsem zvyklá. Chtěla bych se vrátit, nejspíš jo, jako fakt bych si ráda, jako dovedu si to opravdu představit takhle nejen dvakrát. Třikrát týdně už je moc, ale dvakrát týdně třeba určitě se takhle zahrá. I kdyby si zaházet, což jsem chodila aspoň, když mi to chybělo. Házená mi určitě dala radost ze sportu, vůbec pohybu jako takovýho a být kolektivní. Určitě, že to jako není hra o jedné hráčce, ale právě jedna něco pokazí, tak druhá to napraví, že se jako nic neděje a právě máme i všichni společně radost, že dáme jako ten společný gól, i když to dělá třeba jedna.